Wow, pěkně. Pěkně to začíná. Zdravíčko. Vítám vás zase tentokrát v pekárně, kde jsem dostavil cestu březovou a teď se půjdeme podívat na hlavní novou novinku, kterou je zvětšení mého domu. Přistavil jsem druhé patro a teď to vypadá takto. Tada! Takže toto je teď můj nový dům. Tady jsem to důkladně dost rozšířil a odkopal vstupní bránu do mého domu, do mého bydliště. A to jsou hlavní změny. Ale dneska je v plánu postavit mop trapku. Takovou jednoduchou malou, abych viděl vlastně, jaký to má výkon. Není to tu ještě důkladně všecko osvícené, zbavené příšeráků, ty jeskyně. Takže se tam bude rodit pravděpodobně málo příšer a potvor. A chci právě vidět, jestli to má smysl. Jestli se dá postavit trapka a prostě mít tam jenom sem tam potvoru, žádné velké potvorolí hnutí, ale nějaké aspoň potvory, nebo jestli to opravdu vůbec nemá cenu, dokud se důkladně neosvítí všechny jeskyně kolem. Takže, jak jsem říkal minule, tady je střed čanku. 7, 7, 7, 8, tak něco, jakoby v čankových souřadnicích. A je to zároveň slime chunk. A jsme ve výšce 35, takže tady se slimeové rodit mohou. Tak a když to bude 35, tady bude díra. Tady bude 35, nebude. Tady bude 36 a 37. Tak já bych to ještě asi skopal celé o jedno, protože tam budu dávat led, tím se to zase zvýší všechno. OK, mám to vymyšlené, že uprostřed bude díra 3x3, aby tam dobře propadly i slajmové, i pavouci a všichni. Ale, takže, pročátek prostě budu kopat s větším tady ten prostor, celý čank vykopu. Tak. Takže tak to vypadá jeden čunk, 16x16 kostek. Ještě jsem tu objevil železo při kopání, tak si ho vemu, jo, jenom dvě kostky, dobrý. Tak. A teď bych podlahu ještě skopal o jedno a vyložím ji ledem. Abych nestratil ponětí, kde je ta díra, tak si ještě prohloubím, protože jak to teď skopu, tak vlastně ta díra zmizí. Takže pojďme kopat ještě, když tu dám led, když dám led tady, tak další led dám pak tady. Takže tady bych měl si nechat, tak to udělám ještě jinak. Teď to, ano, sice skopu, ale ne všechno, v rozích to zůstane. Já potřebuji prostor 19x17, teďka mám 16x16. Takže kterým směrem to prodloužím? Tady někde tímhle směrem jsou zombíci za zdí, takže k ním se blížit nebudu a prodloužím to tady a tam. 19x17, takže 17 toho udělám tímhletím a pak ještě, ano, tady ty dva, jo. Takže tady o ty dva to rozšířím a tady o ten jeden a budu mít 19x17. To by šlo, tak jo, takže teď jdu kopat tady. Takže 19x17 to hotovo. Pro jistotu ověřím 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 to vypadá.
Protože 16 plus 2 je 18, a ne 19, samozřejmě, takže ještě jednu řadu. Tak, no a je to podobný princip, pokud sledujete pro Minecraft pro starší a nepokročilé, tak stejný jako je ta obilná farma, to znamená z rožku půjdou 4 vody, které budou splachovat doprostřed. A jelikož voda samotná tak daleko nedosáhne, tak se musí ještě zvednout o jeden, to uvidíme, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak a tady povede, tady bude vyvýšenina a tohle přijde skopat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jo, to souhlasí. Tak to tež na každé straně. V podstatě trojúhelník o stěně 7, o straně 7 na každé straně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zde. Jelikož 14 je to 7 a 7 je 14 plus 3 je 17, takže mám dobře tu vzdálenost. A teď tady bude takto šikmo. Tak a tady musí vzniknout 14 plus, kolikže 19, že jsem říkal, takže 5, 1, 2, 3, 4, 5 a mělo by zbýt zase 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, souhlasí a tady tedy povede přepona trojúhelníka. Tak to. A zbytek půjde pryč. Tady ještě bude zase 3, že 14, jo. 1, 2, 3 a mělo by zbýt 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, mezi nimi souhlasí. Tak rozměry mám snad správně. Ještě se může stát, že zjistím, že ta díra je moc malá, že nepropadnou správně ti zelení, no, slajmové. V tom případě bude nutno rozšířit ještě celý koncept, ale to se uvidí až po té, co se to spustí do provozu. Takže teď tady ten střed vyberu. Tak. Tady ještě. Tak, no a to je ten prostor, ve kterém se budou rodit příšery a budou tady splachovány vodou dolů do této díry, kde budou padat až někam k bedroku asi, aby to vyšlo dobře. Dobrý, tak teď mám rozměr. Když bych tam teď už dával led, tak ono mi to pak bude klouzat, což by snad až tak nevadilo, takže si teď zajdu pro led a začnu to vyskládávat. No a tady jsem nedal torčky, takže hned máme zkoušku, jak to tu bude fungovat a zdá se, že to bude fungovat docela dobře. Příšeráci se tu rodí, jak je vidět, poměrně rychle. Dělají mi to trošku díry. Ale dobrý, no, takže to by mohlo fungovat. Je den, takže to je vyšší výkon, protože se nemůžou rodit na povrchu, takže využívají každou tmu, kterou najdou. Ale pojďme teda packet ice, stlačený led, který se neroztopí a navíc se na něm můžou rodit příšery. Na normální led je totiž průhledný a to znamená, že se chová jako voda či sklo a tedy příšery se na něm nerodí. Na tomhle ledu se příšery rodit mohou. A potom, když se pustí voda, tak rychleji sklouznou do díry, kam je potřebuju. Proto tedy packet ice, k tomu ho sem dávám. Na to pak silktač na rozbíjení omylů. Já to tady schválně nechám ještě
ne úplně k té díře, protože tvar té výsledné díry, kterou voda nechá, je takový složitější. Není to pouhé 3x3, ale 3x3 plus 1. Má to takové čudlíky po stranách, ten tvar. Tak, no a totéž vzhledem i tady. Ale výše o vrstvu. Tak, takže máme vyskládáno ledem a teď ještě potřebuju zvednout strop. Takže jsem tomu zvedl strop nakonec všude stejně, takže na těch krajních plošinách je výška 2 a uprostřed je výška 3. Takže se tu budou moci spawnovat všechno možné. A teď bych chtěl udělat další věc, že tu vykopu novou chodbu. Bych to udělal, asi vykopu chodbu prostě tady, abych nemusel tady tou šikmou chodbou chodit. Přemýšlím. Teoreticky tady bych udělal chodbu. A chci pak udělat zajímavý trik s půl bloky, díky kterému by mělo být vidět. O, hezky. Díky kterému by mělo být vidět dovnitř, kde to jsem. Nedostatečně osvětleno. Ještě někde, tady asi. Tak a mohl bych udělat test s vodou. Asi mě to bude splachovat. Zkusíme to, ono to spláchne ty torčky taky. Takže dáme vodu zde. Už mě to spláchlo. Dáme vodu zde a zde, pokud to dosáhnu, a zde to udělám. Aha, tady musím dát nějakou kostku. Tak, vody tečou. Všechny, aha, špatně, protože to nebude v centru, to je jasné. Dobře, takže siltač. Takže tady ne, ale za to. Tady jo. Tu. Tady. Co říkáte, takto. Aha, tady to zavřu, tak, jo, a výsledkem je takováto díra, která je 3x3 plus ještě má takové výrůstky, takže ano, takže to mám správně, funguje to, dobře, pozbírám vody a doufám, že se mi tu nestihnou zrodit, protože jsem tu, tak by neměli, jsem příliš blízko. Aby se tu rodili příšery. Pojď. Tak. Tak to a poslední. Je to na tom ledu proti vodě složitější. Tak, vrátím tu světýlka. Se mi tu nerodí zatím. Příšerky SRU. Tady se vykopu pozorovací chodbu. Nevykopu, jo.
jo, tady. Tak to. Tak, tady bude taky rantu. Tak. A. A jak to uděláme? Tuhle stěnu zruším. Sadím tam místo ní half bloky. A finta je v tom, že spodní half blok se chová jako blok z hlediska hry. A já bych to mohl vlastně i níž, protože i pro vodu se chová, myslím si, jako celý blok, že voda neproteče skrz. A pro světlo se chová jako celý blok. Takže když to takto zacvakám jenom půl bloky, tak bude dovnitř vidět. A bude tam přitom tma. Z hlediska příšer je to jako celá stěna. Jako z hlediska světla je to jako celá stěna. Doufám. Tak jsem to si vyzkoušel, že se to chová. Takže uvidím dovnitř a přitom tam bude tma. Kdybych tam dal sklo, tak sklo už... sklo je, by tam pustilo světlo. Kdežto takto je tam vidět, ale je tam tma. Jednu celou stěnu udělám takhle půlblokově. A asi bych mohl jít níž. Přemýšlím, jak to udělám. Get tu vysoko, abych viděl i tady dolů teoreticky ty příšery, ale to stačí teda jenom v tomhle rozsahu. Stejně pak je tu led, takže bych to dal takhle. Tak. Zase železo beru. Tady je ho konečně víc. A tady teď dám zase ty půl bloky. A tady taky. To by tam tedy mělo být vidět. Inside. Tady nahoře to už stejně nepotřebuji. Já potřebuji tady hlavně v podstatě tuhle jednu škvíru. Ty ostatní jsem tam ani nemusel moc řešit. Tak, no a teď se tam ještě prokopu. Půjdu na okolo, ať si už ty halbloky neponičím. Tím pádem v zásadě mobtrapka je hotová, no ta sběrná místnost, řekněme, tady teď budou, dívám se na to, jak to vypadá odsud, jo, to je v pořádku, možná po mně budou střílet kostlivci skrz tu škvíru, to se ještě pak vyladí, no ale teď přijde velké kopání toho rukávu až dolů, takže prostě budu kopat pod sebe a postupně se zanořovat stále níž. Aha. Akorát, že jak se pak dostanu ven.
Já bych si měl nejdřív dole dělat zjistící souřadnice. Souřadnice středu jsou 600 minus 633 a 25. A zajít dolů nejprve a udělat si vlastně cestu východ. Abych věděl, jak se pak dostanu pod toho rukávu, od toho vykopaného rukávu pryč. Tak, teď jsem ve výšce 11 v branch mineu, tady je evidentně slime zase. Tady je totiž další slime chunk, kde tímto směrem, tam je můj hlavní slime chunk, kde se urodilo. A já chci minus 633 a 25. 25 je tady, dokonce zhruba potom, a minus 600, jo. Tak to asi nakonec bude řešitelné přímo v branch mineu. No vlastně logicky musím skončit tady, jasně, vždyť to je ten chunk, který jsem nahoře trefoval, abych měl slime chunk. Tak to je on. To je ten slime chunk, který musím tím pádem zákonitě projít skrz. Takže nemusím zkoumat, tady přijdu někde z hora. Tenhle chunk trefím 633 a 25, čili tady někde vypadnu ze stropu. A to bude výška 10. Pak můžu jít ještě hloub. No, tak jo. Takže jdu zpět, jdu kopat. Tak a jsem skrz, wow, a jsem ve svém slime chunku, slime farmě, tak. Tady to bude vyžadovat ještě zdít. Závěru. Teď jsem 10, bylo asi 30, takže tady bude nějakých 20x. Já bych to tady mohl zatím nechat a udělám si tady, vyrobím si, nazbírám si tu CDčka, jelikož tu budou padat creepři i děti, i skeletoni. A když skeleton zabije creepera, tak z creepera vypadne CDčko. Takže já toho využiju a budu tady postávat a směrovat na sebe palbu creeperů, tak aby trefili, teda palbu skeletonu, tak aby trefili creepery. Takže teď si to nechám zatím v téhle výšce, aby přežili ten pád vlastně. A teďka ale nevím, jak to je s průchodností. Jo, uděláme to takto, tady uděláme takto. Jde o to, protože tam budou i baby zombies, tak aby neprošli, ale přesto neprojdou. A pavouk přes tohle taky by neměl projít. Takže to by mělo být teďka připraveno. Dopadová plocha ve výšce 10, padají z výšky nějakých 35, 6, takže by to bylo 25, 26 výška, což je už, že si ublíží dost, ale ještě, no možná moc, možná se budou zabíjet, když tak tam budu muset vypodložit zase. Uvidíme.
Dobře, takže tady je dopadová plocha z mé, z mého, z mému trapky. A teď je tam třeba zapojit tu automatiku, což bude lehce složitější, protože tam musí běžet dva časové cykly. Jednak cyklus, který v pravidelném intervalu vypouští vodu, aby spláchla příšery. A za druhé právě cyklus, který bude definovat, jak dlouho má být ta voda puštěná, aby bylo dostatek času na to, aby se všichni z těch nejzdálenějších rohů všechny příšery spláchly až do toho středu. Takže jak to udělám? Já bych využil zase, buď můžu dát dispenzory do stěny, já mám relativně dost železa, tak bych si mohl vyrobit dispenzory a dělat to dispenzorama. Akorát, že dispenzor dělá, funguje na tlačítko, což nemusí být zrovna ono. Takže jak to udělám? Dám tam dispenzery? Asi jo. Asi to nebudu komplikovat. A nebo tam dám písty. No, zajdu se podívat nahoru, co mám. Jestli mám dispenzery nebo písty. Pokud něco z toho mám, tak to použiju. A pokud nic nemám, tak si vyrobím dispenzery a zapojím to zatím s dispenzerama. Kdybych zjistil, že je jednodušší udělat ten časovač tak, že nedělá impulzy, ale dělá trvalý signál, tak bych to pak třeba předělal i na písty. To už je ale pak ladění. V první fázi udělám jednoduchý klasický časovač a udělám ho neefektivně, to znamená půlku času tam voda bude a půlku času tam voda nebude. Což znamená, že tam bude voda příliš dlouho, že bude poměrně nízký výkon té trapky, protože na vodě se oni nemůžou spawnovat, takže po dobu, kdy je tam voda, tak vlastně se nerodí. No uvidím, pohraju si s tím. Takže co mám z pístů a takových věcí? Z pístů a takových věcí nemám nic, ani dispenzory, ani písty. OK. Myslím si, že vzhledem k tomu, jak fungují ty časovače hoprové, které hodlám použít, tak bude výhodnější tam tu vodu pouštět pomocí pístů a ne pomocí dispenzerů, protože ty časovače generují trvalý signál a nejenom impuls. Takže si teď musím vzít aspoň jeden hopr časovač, zatím udělám, takže si vyrobím věci na jeden hopr časovač, zbavím se kamení, už vás nemám kam dávat, tady už je druhá bedna. Tak jsem si vyrobil vše potřebné a začnu tím, že do stropu umístím ty písty a vodu. Tady bude kostka vody, ne, o jednu výš bude kostka vody. Tady bude kostka vody a pod ní bude píst, který bude držet. A já bych ten píst, protože tady mám příchod, tak odsaď bude ta technická část, takže já bych ho dal tady, tady se ještě prokopu o jedno za něj, abych tam pak mohl. A zkusím tady osadit píst, jak takhle. Jo, akorát, že otočený jinak. To bude trošku asi horší. Půjde to tam dát, když to dám. Ale tak pak ten, no jasně. Takže si asi budu muset ještě povyskočit a dát ho tady nějak na tu stěnu. Zkusím. Jo, paráda. A teď tam těpnu vodu a zarazím ji hned tady tím. Takže si přichystám vodu a až ji tam dám, tak pohnu. Dám si pak 8, že? Jo. Voda 8 klik. Nestihl blbou klávesou, teď mi to pobere torčky totiž. Tomu jsem se snažil vyhnout. Starne mi je to dolů někam. Nahledneme na tu napadací, no hezky. Nice, dobře. Tak, tady je připravená voda.
Voda jedna. To znamená, že tady pak budu muset ještě vykopat servisní chodbu za tou zdí a to tež tady naproti. Takže tady taky píst a voda a píst bude tady a za ním bude ještě prostor. Takže ho tady osadím ve výskoku. Píst je zde. Voda. A tentokrát to bude 7. Voda 7 klik nestihl, ale skoro. Perfektně. Tak. Tak. Vodu mám připravenou. Teď si tu vykopu tu servisní chodbu, jak jsem říkal. Slyšet zombíci ze zombie spawneru z XP farmy. Tak, tady je to. Tak. No, abych dostal redstone nahoru k těm pístům, jak jsem tu se světlem, 8-7, tady je málo světla. Tady to asi musí být kvůli vodě. Nemusí, dobrý. Takže tady dáme světlo, 10, 11, 11, 10, tady je málo světla, tak tady ještě. A udělám si tu halfblokový výtah na redstone, to znamená, že tady bude potom, doufám, že se neprokopu někde k zombíkům. Tím pádem světlo ještě bude tady. A tadyhle, a když tu teď dám redstony, tak by to mělo vyjít, jo? Jo. Dobrý, tak. Takhle tady budou napojené písty. Se tam bude muset dát nějaký repeater. Tak, tady bude to též. Tak. Teď to je celé dokola kolem. A strojovnu, tedy asi bych udělal tady uprostřed. Tady bych vykopal místo pro časovač. Řekněme, že tady někde uprostřed bude výstup. Je to střed? Dokonce to má asi střed. Vychází to, co se týče díry, jako střed, asi jo. Tady je střed, tady je výstup. Výstup vypadá takto a tady se bude přesouvat. Teď to napojím. Ale on to nedosáhne, asi dosáhne. Tady to není, tady to končí totiž, takže to nedosáhne ani k prvnímu pístu. A písty jsou navíc teď umístěné, takže se nemůžou pohnout, protože jsou ucpané ty místa, kde by, jo, vychází to, je to symetrické, když to končí u obou stejně. Dobře. Takže repeater pak dám někam sem, asi na zem. Mohl bych si pomoct, kdybych to tady zrušil a tady zvednul. Tak by tady mohl být repeater hned zde. Abych ušetřil co nejvíc vzdálenost, ale uvidíme. A to samé tím pádem asi i tady. Bych mohl dát repeater, jo. Dělám to taky takovou. To jsem nechtěl. Tak to. Myslím, že takhle by to šlo. Dobře. No a tady se bude přesouvat tahle kostka, kterou si budou přesouvat dva lepivé písty mezi sebou. Kostku ještě zruším.
umístím nejprve píst. Jeden bude tady a druhý bude tady, řekněme. Tak. Budou si šoupat s kostkou. No a tím bychom měli hotový počítadlo. Teď je tento blokovaný. Tento nepřijímá. Takže do něj, když teďka dám 18 kousků, jak to, jo. Dobře, běžíme, je to zhaslé, chvilku to bude přehazovat, mělo by, a teď to zase svítí. Takže teď je voda zastavená, a teď je voda puštěná, a je zastavená, za chvilku zase, a je puštěná. Tak, takže teď máme v zásadě hotový, jednoduchý, pro začátek verzi, která není příliš efektivní. Teď mi stačí odkopat, dát tam ty repeatry, odkopat to, co brání pístům se vysunout. A v zásadě máme hotovo. Teďka vlezu dovnitř a sundám ze stěn torčky. Nechám tam torčky jenom na zemi a ty se tím pádem potom spláchnou při prvním pokusu. Se spláchnou a bude moct začít fungovat celá věc. Jo, ta je dobře. Tak. Takže teď bych to měl mít nachystáno. Tady tenhle pít zatím nemůže nic. Protože mu tady vadí. Ne, on se vysouvá jinam. To tu vrátím. Pít je tam ve zdi, takže on se vysouvá sem. Takže tady mu musím uvolnit prostor, aby mohl vysunout pak tu kostku a zůstat vysunutý. Ta kostka se pak posune sem a bude dobrý. Tady je píst, jde, tady chybí. Tady je píst také ve zdi, takže potřebuje tady místo. Tady to též. Takto. A tady. Tak, teď jsou písty funkční a já to tu tedy zavřu a osadím nějaké ty repeatry a pak to začne hned poměrně fungovat, aspoň částečně poměrně začnou fungovat ty nejbližší písty. Jo. Tenhle píst už teď je vytažený a jak se zatáhne, tak vyteče voda a spláchne první torčky a už se tam stmívá, i když tu je vlastně díra, tak je tu vidět, že už je to tma. Tak, dosáhne to až nakonec, pochybuji, že? Ne, tady je, tady tomu chybí, takže tady přijde prodlužka a už budou i další písty fungovat. Co uděláš, píste? Jo. Takže teď by měly dva písty fungovat, ano, fungují, sebrali torčky a je tam tma. Tam se nějak svítí, jak to, že se tam svítí, tam zůstala nějaká díra někde. Kolem toho pístu snad. Jak to, tady se nemá svítit. Voda, to je v pořádku. Ne, tady není odkud, nemělo by to svítit. Že by to byl nějaký bug. No fakt je tam světlo. Zvláštní, no uvidíme, dobře, zapojím i ten zbytek. Takže dáme i tady repeater, tím se to dostane k třetímu pístu a pak i počkám si, až se to zapne, ale pravděpodobně tady jde nakonec. Jo, tady, tak i třetí píst, no. Ale jak to, že to tam prosvítá?
už jedou všechny, no, tady to prosvítá. To jsem blázen. Takže tam asi vlezu. Zastavím potom. Teď je to vončo, takže já si udělám retorčku. Udělám. Bych mohl zastavit ten máslostroj, co tu běží. Tyčka, to už nikam nedám. Čeho se můžu zbavit? Mám nějakou úplnou zbytečnost? Nemám. Si s ní ještě rychle vyrobím torčky. Tak a ty můžu dát sem. Dobrý, vyšlo mi to akorát. A teď je to vyplé a myslím, že když to dám takhle, tak to pojistím a teď už to bude trvalé. Ne. Nebude. Teď voda neteče, aha, takže opačně takhle to má být. Doufám. Jo. Příšery by se tam zjevit neměly, protože jsem příliš blízko. Doufám. A jdu vyzkoumat, proč je tady světlo. To bude něco s těmi půlbloky a podobný věcmi. Nebo tam bude asi prosvítat světlo skrz ten píst. Píst je asi prosvítný, takže já tam budu muset zajít a v podstatě ten píst schovat. Což asi nebude tak jednoduché, protože tady k němu vedou ty... K němu vedou ty halfbloky, takže tady kostku dát nemůžu, tím bych přerušil tady tu hranu. Takže kostku můžu dát až sem. A budu to tu prostě muset se pokusit jakoby celé zakrýt co nejvíc. A to bez nějaké louče. Nejsou tu louče, dobře. Takže to takhle zavřu. Snad to bude lepší. Ale je to divné, jak bych to ještě mohl udělat jednodušejc. No, nemám moc možností. Co teď, pomohlo to? Je to lepší, ale co mi ukazuje? 0, 0, 0. Jo, tady je 0. Tak to stačí. A není to jenom error, bude mi to ukazovat, že tu je světlo. Jo, je tu dokonce 9. Tak fakt. Takže je třeba to tam zastavět. A pak i tady, v těch hrozích vlastně, to bude to tež. To tady ještě budu muset trošku upravit teda ideu. Tady dát nemůžu. Tady můžu, tady všude můžu, tady a tady, tam už nemohu takto, tady je 8, 9, tady je tma, takže tenhle ten posunu ještě o kousek, někam sem, 13, 12, 8, 9, dobrý. Jo, světlo vyhovuje, no a teď je tam vzadu tma, že jo, ale tady z těchto dvou rohů podle mě taky to tež, tady to bude chtít skrýt a vykopat si tu prostě jiný obchvat úplně, trošku to dám rezervu, tak a tady to teda zavřu co nejlíp, tady a tady. Tady a tady a tady. Takto.
Nakonec ještě musím okolo víc. Je tu tma. Tam vzadu to trošku, prostě tam to neprosvítá vůbec a tady to prosvítá ještě trošku. Ale asi dostatečně, taky mi to tam ukazovalo nulu, takže snad se tam rodit budou. No dobře, takže tady to máme nějak. Snad. Projít se tu dá. Sadím si tady někde přiměřeně daleko, aby to co nejméně svítili. Ono stejně stačí, aby to bylo, že jo, maximálně teda 7, světlo 7 stačí k tomu, aby se tam rodili. Tady je jeden, takže tady taky dám. No, doufám, že tím pádem zas přesto nebude svítit moc. Ne, já myslím, že dobrý. Takhle. A toto je ještě v tomhle rohu. A můžeme to pustit. Takže hotovka. A já si tady někde, kde jich je 18, jsem jich tam dal. Já nevím kolik, takže já tam dám prostě tolik. 0,4 sekundy, 10 jsou 4 sekundy. Takže 60 je 6x4, 24 sekund. Takže to je asi půl minuty. 3/4 minuty. Tak, teď mám minutu. Minutu tma a minutu bude voda. Taková tu varianta. A já se teď pokusím jít dolů. Jo, ještě ne, ještě to nepustím. No pustím, oni se tu budou rodit, ale já to pak... Já dole chci nějakého pridat pod to dopadiště, ale to asi až vyzkouším. Dobré, takže to pustím. Pustím. Hopla. Začínáme vodou, dobře. Minutovou. Pak tam bude tma, aby tam vznikly, takže já jdu teď dolů. Kde to jsem, kudy, jo, zde. A podívám se, co bude padat a jestli se to bude zabíjet a tak dále. Tady se to pokouším trošku rozšířit, abych tam nemusel tím klikatým pohybem sem chodit, aby se tu dalo jít rychleji. A v tomto místě jsem se rozhodl ukončit první díl ze stavby mob trapky, protože původní záznam měl 3 hodiny, takže to je teď drasticky postříhané, redukované na těch asi 50 minut, kde to rozstřihnu, ukončím tuhle část a druhý zbývající díl bude následovat hned v zápětí, jen co zase sestříhám a zkomprimuju. Takže se mějte.